Já vás vítám u dalšího videa ze hry Hearts of Iron 4. No a máme tady pokračování za Bílé Rusko roku 1933, i když za chvilku vstoupíme už do roku 1934. Takže se pomalu blížíme k tomu roku, kdy se otevřou další výzkumy spousty státům a nevím, jestli se otevřou i nám. Možná jo, možná ne, uvidíme. Každopádně pojďme rozhýbat čas a pojďme pokračovat v naší válce proti celému světu. Daří se nám docela dobře teďka, že jo? Jakmile se sem přesunul Stanislav Čeček, tak jsme začali v Mandžusku vyhrávat a hnedka to tak nějak funguje. I když teda pořád některé naše jednotky mají takovou tu lepku, ale je tam třeba pár procent jenom u té lepky, takže to až tak moc nevadí. Tady třeba 8%. To trochu už vadí, ale jo, je to dobrý docela. Dneska bude naším cílem dobít zpátky Vladivostok a získat tak velmi důležitý přístav. Takže se o to pokusíme. A nejenom, že se o to pokusíme, my to získáme, ten přístav, že jo? Podívejte se na jejich jednotky, jak jsou zničený. Už nemají sílu s náma dál bojovat a některé naše jednotky jsou ještě úplně při síle, takže můžou zautočit a prorazit vpřed. Jdeme na ně. Rozdrťte ty jejich jednotky. Nemají sílu, nemají zbraně, nemají lidi. Nemají už nic proti nám. Jakmile získáme Vladivostok, tak konečně budeme moct zahájit námořní blokádu Japonska s našima 50 loděma, protože Japonsko jich má jenom asi 1000, což je v pohodě, to zvládneme, že jo, nevidím žádný problém v tom, rozhodně není žádný problém, co by se mohlo pokazit, ale my tu máme i nějaký nový lodě, my tu máme dvě letadlovky, dvě bojové lodě MK1, no tohle se mi líbí, no tak tyhle ty lodě pošleme taky na východ, protože tady budou potřeba. Takže jeďte do přístavu, kde ho máme vlastně? Tady. Tady na těch ostrovech. No jo. Tak jeďte tam. Námořní souboj? Potápíme tady francouzský konvoje. A už jsme jich potopili 20. Spousty konvojů tam mají. To byly nejspíše jejich zásoby nebo další jednotky, nevím, ale potopili jsme jich opravdu hodně. Zvláštní. Při souboji to ukazovalo 20, potom jenom 11, tak nevím, kolik jsme jich vlastně doopravdy potopili. Ale máme volný další civilní továrny, takže jdeme stavět další rafinérie na palivo. Protože paliva máme pořád málo, takže potřebujeme další a další tyhle ty rafinérie. A máme hotový výzkum pro rychlejší stavbu, takže pokračujeme na stavbu 7. úrovně. To se nám bude určitě hodit. Máme tu nějaký důležitý rozhodnutí, který by nám pomohlo. Něco, co by nám trošku zlepšilo válečnou podporu nebo stabilitu. Tohle by nám přidalo trošku stability, ale zpomalí nám to výrobu zbraní. No nevadí, zbraní máme teďka hodně, že jo? Nějaký další konvoje? 18 čínských konvojů jsme zničili. Super. Super, super. Tak, můžeme tady zahájit útok. Tenhle náš generál má vůbec nějaký plán útoku, jo? Ten má plán útoku dojít až sem, jo? No to se mu asi nepovede. Nějaký náš generál byl zraněn. To snad ne, naštěstí to není Stanislav Čeček. Pozor, pozor, tady je nějaký nebezpečí. Myslím si, že je na čase přivolat další posily. Dalších 24 divizí na kole. Takže dáme je pod nového generála a vezme si je na starosti třeba tenhle generál. To není tak úplně nový generál, že jo? Ten je s náma už docela dlouho. Tady to obsadí a připraví útok, který povede až sem. Mezitím tady zahájíme útok. Pojďme. Směr Vladivostok. Musíme se k němu dostat. I Stanislav Čeček zahájí útok. Náš nejlepší generál. Teďka bychom mohli konečně dobít zpátky naše důležité místa a obsadit celé Mandžusko. Další konvoje jsme potopili. Jeden francouzský konvoj. Tak každý konvoj se počítá, že jo. Třeba vezl zrovna zásoby, nebo vezl zrovna další jednotky. A to určitě nechceme, aby se nám sem dostalo. Všude vidím zelený čísla, což je dobrý. Znamená to, že všude vítězíme. Možná i náš polní maršál, který má 9. úroveň a medaile po celý svý uniformě, se naučí něco novýho. Nebo třeba i Stanislav Čeček se může naučit něco novýho, že jo? Co tady má teďka za schopnosti? Specialista do hor. Zimní specialista, 86%. To se teďka pohnulo. Takže on tu získává teďka zimního specialistu, 87. Jo, on se možná něco nového naučí, náš oblíbený generál, to by bylo dobrý. Tak, pokračujte. Rozdrťte ty jejich jednotky. Vyženeme je buď zpátky do Číny, nebo do Koreji, a nebo do moře. Jedno z toho, můžou si vybrat. Japonsko má ale ještě velký vojenský personál, což je docela problém a hlavně mají teda spousty lodí, no. O ty lodě se budeme muset nějak postarat, ale nevím, nevím. Vůbec nevím, jak to dopadne. Tak, tady ty kola.
Pojďte dopředu, zahajte útok. Ať nám tady nevznikne nějaký obklíčení, že jo? Prorážíme hlavně uprostřed, takže si musíme dát pozor, aby nás po stranách nesevřeli tady. Vladivostok už je na dosah. Už jenom pár území od nás. A tady bychom je mohli úplně obklíčit. Zůstal by jim jeden přístav tady v horách. Máme nějaký pilotní ESO, super, jak si vlastně vedeme letecky? Prohráváme letecky, oni tu mají prostě 3500 letadel. Kolik jich sem přitáhli? To snad ani není možný. Další pilotní ESO. No tak i když nemáme leteckou převahu, tak bojujeme velmi statečně. Máme nějaký nový letadla na skladě? Nemáme teďka. Máme akorát letadla pro letadlovky, těch máme docela dost. Tady ty čínské jednotky už jsme skoro rozdrtili úplně. Jak jsou na tom Francouzi s vojenským personálem? Nula. Francouzi už nemají vojenský personál. To znamená, že nemůžou nasazovat další letadla, další vojáky, další lodě, nic takového. Nemají lidi už. A my máme ještě 3,5 milionu, což je docela dobrý, si myslím. To nám na chvilku ještě vystačí, akorát ta válečná podpora 16%, to je dost slabý. To je dost slabý, opravdu jo. To nám už i snižuje útok, že jo. No jasně. To nám už i snižuje útok. Tak, zastavte zase útok. Obsadíme tyhle ty pozice. Nabereme novou sílu a pak provedeme další útok. Tak počkat, on se Stanislav Čeček opravdu naučil zimního specialistu a takhle rychle? Jak je to možný? To je jedinečný generál, to je prostě nejlepší generál. Lepší generály nemáme. Tak, zastavte útok. Jo, tady doražte ty v obklíčení. Tady dokonce vznikly dvě obklíčení, to se povedlo, jestli je teda stihneme dorazit ještě, že jo? Útok. Rychle, doražte je. Nějaká velká loď je poškozená. My tady máme nějaký opravdový námořní souboje už. To snad ne. My jsme přišli o 6 bojových lodí a 2 letadlové lodě. My jsme prohráli námořní souboj s Japoncema. Stáhněte se do přístavu. Rychle se stáhněte do přístavu. Vypadá to, že Japonci se opravdu naštvali. A jejich námořnictvo je možná trošku silnější než to naše. Dorazili už posily. Ještě dalších 5 torpédoborců tu máme, tak to tam pošleme taky. No teda, 2 torpédoborce, 3 ponorky. Jo, tady jedou posily. No, my jsme přišli o naši hlavní loď. My jsme přišli o loď Konvy. Ne, jak se to mohlo stát? To se nemělo nikdy stát, tohleto. No tak, doražte je už v tom obklíčení, ať se ještě nedostanou z toho nějak, nějakým zázrakem. Oni se někde vyloďujou. Tady ne. Takže jedině tady. Nějaký další vylodění zkoušej. To se jim nepovede. Zas tak silní nejsou. Připravili jsme Japonce aspoň o nějaký lodě. Ne, pořád jich mají více jak 1000. Ani to nepoznali, že jsme s nima bojovali. Zatímco my jsme to poznali docela silně, že jo. Přišli jsme skoro o celý námořnictvo. Výborně, tady jsme dobili další území. Nevím, jak je to možné, když ani naši generálové teďka nemají útočit, ale nějak to území dobili. Tady to teďka trošku prohráváme, protože Britové přitáhli nový tanky. Tak, co naše lodě? Jo, aha. Oni získali náš přístav. To je ten problém. No nevadí. My dobijeme ten Vladivostok a to celou tuhle tu válku zvrátí v náš prospěch, určitě. Další pilotní ESO, to se hodí. Tak a teďka, když to tady ty kola už vyřešili, obsadí ještě teda tohle poslední území, tak se přesunou sem, na tuhle tu stranu. Nebo ne? Oni se ještě přesunou. Jo, aha. To jsem nechtěl, tohleto. Já chci, aby ty kola opravdu byli jenom tady, aby to hlídali u Indie. Ztráty na životech jsou extrémní na obou stranách. I když teda na té jejich straně je to dost horší. Ptali jste mi do komentářů, abych zavolal naše loutkový státy, aby nám pomohli.
Což je na jednu stranu dobrý nápad, protože nějaká pomoc by se nám hodila, no na druhou stranu oni nám ještě pomoc nedokážou. Bohužel. Možná Donská republika by mohla, že jo? Další pilotní ESO, to nám trošku zvyšuje stabilitu, to se hodí. Tak asi jo, asi nějaký spojence zavoláme do války. Ukrajina má 31 jednotek, dobře. Ukrajina se přidá do války. Bělorusko je na tom jak? 10, to je málo. Finsko 16. Donská republika se přidá, to jsou naši nejvěrnější spojenci, že jo, ty by nám opravdu mohli pomoct. Samozřejmě Tanutuva se ještě přidávat nebude, protože to by nám v tuhle chvíli akorát ublížilo a to nechceme. Tak, výborně. Máme nějaký nový spojence a další pilotní ESO, super. No, tady už jsme skoro rozsekli. Tady by to pak chtělo získat ten jejich přístav a oni budou bez zásob, tím bychom je tam úplně zničili. By se nám hodilo. Italové nám tady pořád pomáhají. To je velká pomoc, ty Italové nám hodně pomáhají, to jako... Opravdu toho si cením. Jestli budou chtít nějaký území po válce, je jejich. Nebudu jim v tom vůbec bránit, ať si ho klidně vezmou. No výborně, Stanislav Čeček se brzy naučí bojovníka z kopců a komando. Což by se hodilo, protože potom bychom nestráceli tak rychle zásoby pro ty jednotky, které by byly pod jeho velením. Už tady útočíte, neútočte. Tak jo. Ten Vladivostok. Kolik území je ještě od nás? Nějaký 4 území, když půjdeme nejrychlejší cestou. Možná by pomohlo, kdybychom provedli další útok. Zatímco je oslabíme tím, že zautočíme, tak zkusíme prorazit přímo k Vladivostoku. Jdeme na to. Vyzkoumali jsme těžké tanky. Těžké tanky první úrovně. Super. Mohli bychom vyzkoumat ještě něco tady. Obrněný vozidla. Jasně. Obrněný vozidla nový můžeme. Takže to uděláme. Těch máme skoro 7000 na skladě. Co nám teďka chybí? Čeho máme málo? Děla. Odebereme od někud děla. A přidáme jim tam obrněný vozidla. Tady máme moc děl. Dáme jedny děla pryč a přidáme obrněný vozidla. Takhle. Jo. Tím ještě tu jednotku dokonce posílíme. Aha. Tolik obrněných vozidel opravdu nemáme. Tak přidáme protitankový děla, těch máme dost. Ne, ty taky nemáme žádný. Co protitankový děla? Těch máme dost. Super. Tak ty dáme místo normálních děl a přidáme ještě obrněný vozidla. Na to bude fungovat. Musíme použít prostě všechno, co máme, co nám může aspoň trošku pomoct v týhletý válce. V týhletý krutý válce. Tak Stanislav Čeček dá taky útok a teďka opravdu rychle postupujeme dopředu, že jo. Akorát, že letecky to pořád prohráváme. Jako oni mají větší ztráty na letadlech, ale oni mají tu leteckou převahu, která se jim teďka hodí, aby pomohli těm svým jednotkám, no. Tady je jediná šance, že je prostě připravíme o všechny jejich letadla. Jinak to asi nevyhrajeme letecky. Kolik už máme paliva? Plus 48 a dovážíme ho kolik? Aha, už nějak málo z Ukrajiny. Tohle potřebujeme dovážet, takže to necháme. Další lodě, pošleme je na východ. Ne, už nemáme kam vlastně. Dobře. Prostě náš cíl je jasný, získat Vladivostok, do té doby se nehneme. No výborně, prorážíme. Tanky a horské jednotky to zvládají. Nějakého jiného generála jsem taky očekával, že jo? Pokračujte, jejich jednotky jsou pořád dost oslabený. Nenechte je nabrat nový síly. Tady bychom mohli něco zkusit, nebo ne? No. Jako nějaký útok by se tady asi dalo udělat. A zajistit tuhle tu část, která patří Japoncům teďka. Zkusíme nějaký útok. Jejich jednotky tam jsou taky docela dost oslabený. Kontrolujeme jejich vojenský personál, protože to bude důležitý. Takže Francie má pořád 0 a Britové mají kolik? 200 až 300 tisíc. Britům taky dochází ten vojenský personál hodně rychle.
snižujeme teďka některý spojence ve válce a oni se možná pošlou svoje jednotky, aspoň sem by mohli, tak máme šanci. Tady ale provedeme útok až sem. Obsadíme tuhle tu část. A ten druhý generál, ten se postará o hranice s Indií. Znamená, že půjde sem. To je opravdu chytrý plán útoku, rozhodně to neudělal zbytečně složitý. Já to chci... Ne, jenom takhle. Tak, zaútoč. Výborně, máme výzkum pro... Průmysl, jo, pro průmysl. Tady si dáme ještě nějaký výzkumy, to se nám taky bude hodit. A máme volnou vojenskou továrnu, dokonce 3 vojenské továrny. Tak je použijeme... Na tanky. Tanky nám chybějí. Vlastně bychom místo těch tanků měli dát lehký tanky, že jo? Dáme lehký tanky. Nevím, proč pořád vyrábíme zastaralý tanky, že jo, když máme novější, no. To nedává přeci smysl, tohleto. Tak, pojďme útok. Máme Vladivostok. Výborně. Dobíte jim přístav za zády. Ať osud nemůžou utíct. Tady mají 18 jednotek Britové v obklíčení. Už je tam nemají. No, tak tohle to je velký úspěch. Všechny naše lodě se přesuňte do Vladivostoku. Čeká vás brzy další námořní souboj. A přesuneme tam i lodě tady odsud, který jsme nově postavili, aby nám pomohli. No, výborně. Získali jsme zpátky naše území. Už jenom tady to území, který patřil nám, mají oni pod svou kontrolou. No a potom samozřejmě tady tu horní část tohohle ostrovu. Vyžeňte z toho přístavu pěkně. Dalších, kolik je tady těch jednotek? No strašně moc. A všechny padly do obklíčení, o všechny přijdou. A oni se tam docela silně brání v těch horách, jo. Tady postupujeme pomalu dál přes Manžusko. To se mi líbí. Co děláme tady? Tady je čas na trošku agresivnější útok. Abychom se dostali opravdu až na ty hranice s Indií. A tady pokračujeme dál do Číny. Skvěle! Ale náš generál byl zraněn! No to snad ne. Kontrolujeme našeho oblíbeného generála, který se naučil novou schopnost bojovníka z kopců. Ten už máme 4 medaile. Na různý terén. To je šílený. Výborně, máme rychlejší stavbu, takže můžeme pokračovat na lepší těžbu surovin. A to nám dost pomůže, protože zrovna my máme, že jo, na našem území docela dost surovin. Takže to, že jich budeme moct těžit víc, no, dobrý. Tak a teďka teda, jak to uděláme? Tenhle ten generál se postará o tohleto se svýma 10 jednotkama. A tyhle ty jednotky mu přidáme, a těch má 12, ať se o to opravdu dokáže postarat, takže... Přesun svou armádu sem a připrav si útok, který povede takhle. Jo, výborně, konečně se zadařilo. Za chvilku se dostaneme do Koreji. Jaký jsou jejich ztráty? 9,5 milionů. Jako je na čase asi vytvořit novou frontovou linii tady, ale my teďka tak pěkně postupujeme dopředu, že se mi nechce to zastavovat. Tak co tady, kolik toho tu mají? Tady mají 2 jednotky, ale mají teda jako docela velkou sílu ty 2 jednotky. Když jedna se někam chtěla stáhnout. Jo, to jsou nějaký jejich záložní jednotky jenom. No tak, ty nemají šanci proti nám, že jo? Běžte rovnou dál. Máme další vojenské továrny, takže ty použijeme na zbraně. Těch máme už taky málo a zrovna zbraní potřebujeme dost. No výborně. Takže tady to teďka uděláme tak, že tenhle ten generál se 14 jednotkama má prostě na starosti hranice s Indií. A to je všechno. Druhý generál přestane útočit teďka a bude mít na starosti jenom prostě tuhle tu část. Abych jim neměl dávat stejný barvy, že jo? Protože jinak se v tom vůbec nevyznám. Takže dáme třeba oranžovou takhle. Super. A máme to rozdělený. Tady taky zastavte útoky, protože je potřeba to tady trošku reorganizovat.
Zatímco se postaráme o to, abychom dobili tuhle tu část. Jakmile se tam dostaneme na ten ostrov, tak je to naše. Tam už nás nikdo nezastaví potom. No tak, pojďte. Jo. Výborně. Výborně. Všichni, zastavte útoky. Je potřeba připravit nový bojový plán. Tak, jak to teda uděláme? Smažeme všechny tyhle ty frontové linie, které tu máme nastavený. Nastavíme si nový doky, který jsme získali. Zpátky teda, protože to byly původně naše doky. A teďka teda, Stanislav Čeček si to vezme na starosti. Tady, jenom tuhle tu dolní část. Další generál, ten má 21 jednotek, ten si to vezme takhle. A další generál, co má 24, si to vezme tady. Takže tím to máme opravdu rozdělení na malý kousky území. Ale to vůbec nevadí, protože aspoň v tom nebude takový zmatek a nebudou takový problémy se zásobováním. Jak si vedeme letecky? Vítězíme. Výborně, protože oni sem nejspíš už nemají dolet. A vy tady ztrácejí strašně moc letadel, co se to tady děje? Potřebovali bychom vyzkoumat ještě protiletadlové kanony, to by nám pomohlo, aby ztráceli ještě víc letadel. Mohli bychom konečně. No jo, ale letadlovka druhý úrovně je důležitější. Tak místo obrněných vozidel dáme protiletadlové kanóny. Ty teďka potřebujeme víc. Tak, naši generálové jsou tak nějak rozestavený, takže jim ještě dáme připravovat útok, aby potom měli nějaký bonusy při útoku. Stanislav Čeček je takhle odřízne od Korei, našeho nepřítele. A ostatní dva generálové se postarají o to, aby se dostali k Pekingu. Sem a potom ještě takhle sem. Výborně. To bude dobrý. Tak, tady náš generál si připraví útok, který povede takhle. Všechny jednotky tady to budou mít na starosti. No a nakonec tenhle ten poslední generál, tak ten udělá jedinou věc, to znamená, že si vezme na starosti víc jednotek a získá tohleto území potom. Jo, to je jediný jeho plán útoku, prostě dobít tohleto území, to úplně stačí. Tím budeme prostě na hranicích s Indií, což je náš plán teďka. Pomalu tu Čínu dobíjíme, pomalu se nám přebarvuje. Už bude brzy naše. Tak, tady teda opravujeme lodě, že jo, jak jsme na tom námořně. Zůstaly nám 3 letadlové lodě, to je dobrý. A já bych potřeboval zrušit jim úkoly, který mají. Počkat, zrušit. No, počkat, já chci nechat tady. No tak, vyjďte z toho přístavu. A teďka chci, aby ty nejvíce poškozený se vrátili do přístavu a nechali se opravit. Ale jenom ty nejvíc poškozený, který opravdu by nám byly v souboji k ničemu. Třeba tahle ta, nebo tahle ponorka, která je v plamenech. Co velký lodě, jak jsou na tom velký lodě? Já je tady nevidím. Jo, tady jsou. Ty jsou na tom dobře, super. To jsou vlastně velký lodě, který nově dorazily. Tak vytvoříme novou flotilu. Kam dáme jenom ponorky. Máme tady 29 ponorek, což je pěkný. Jo, taky máme další výzkum pro průmysl. A dáme ještě dělat nový rafinérie na palivo. Těch totiž není nikdy dost. Počkat, tady si to necháváme pro doky. Takže sem to dáme. Třeba úplně náhodně to tam naklikám, protože teďka úplně není důležitý, kde to uděláme, ale hlavně je, že to budeme někde mít. No. Kolik to máme? 29 ponorek, ale tady jsou ještě nějaký, že jo? Tady je ještě 5 ponorek, takže je rozdělíme. To je vlastně těch 5 ponorek, co se teďka opravilo. A přisuneme je taky sem. Takže je spojíme. A máme 34 ponorek. Super. Akorát, že to uděláme tak, že těch 34 ponorek si vezme na starosti admirál, který má bonusy pro ponorky. Což je tenhle admirál. Tyhle ty lodě jsou kde? Murmansk, to je tady nahoře, že jo? Jasně. Tak vy pojďte taky do Vladivostoku, pojďte nám taky pomoct. Počkat, já vám ještě zruším váš úkol. A pojďte do Vladivostoku. Teďka opravdu celou naši námořní sílu budeme soustředit tady, protože potřebujeme Japonce porazit. Tak, těch 34 ponorek se půjde opravit teď. Kde to je? Tady, opravit. Ještě se opravit. Tyhle ty lodě tu mezi tím spojíme dohromady, ať ty velké lodě mají nějakou ochranu. No tak, zůstaňte tady. Váš nový přístav je tenhle.
No a mezi tím si vyřešíme naše problémy tady, protože tady mají Britové nějakých 13 jednotek. A já si myslím, že je na čase, abychom těch 13 jednotek zahnali do moře. Takže útok a jdeme do nich. Všechny jednotky, ale i ty tanky, které máme nahoře, se přidají. Oni nás tu námořně bombardujou. To je od nich teda pěkně nepříjemný. Opravujeme ještě. No, to je jedno, protože stejně admirál je ještě na cestě sem. Ještě 3 dny bude na cestě. A už asi neopravujeme. Takže útok na konvoje. Ponorky. Ještě na to. Tady, ať přerušíme jejich zásobování. Výborně, takže ponorky máme rozdělený, to se mi líbí. Teďka budou mít problém zásobovat svoje jednotky. A ještě tu máme potom velký lodě, který se potom pustí do nějakého velkého souboje epického, že jo? Jo, super. No máme to nastavené docela dobře a rád bych to teda vyřešil tady. Kolik tu mají Britové těch jednotek? 26 už? Kolik toho sem chtějí přitáhnout na nás? No tak, rozdrťte je. Tanky. Ještě do toho. Věřím, že tanky to dokážou je vyhnat. No jasně. Britové s těma jednotkama, co tu mají, nám ty tanky ani neprostřelej. Až tak dobrý tanky tu máme. Tak, tady by to teďka chtělo získat leteckou převahu. Aha, my už ji máme. No ale my už tady ztrácíme možná víc letadel než oni. Tak, tady dobijeme to jedno území, které chceme získat. Ty Italové tady, jak nám pomáhají, to je úplně super. Opravujeme. Ale ta letadlovka je skoro zničená, opravujte. Jo, to je vlastně ta jediná letadlovka, která to přežila, ten souboj předtím. A nějaký náš generál byl zraněn a nepřítel zahájil další útok, což nevadí, protože my se zatím staráme o jiné věcičky. Britové už tady mají 37 jednotek. Ponorky. Zastavte jejich konvoje tady, protože oni odsud budou chtít tu armádu stáhnout určitě. Jestli tu armádu chytíte, tak budete nejlepší. Stanou se z vás hrdinové dnešního dílu. Kolik mají Britové ještě jednotek? 151 až 241 a vojenský personál maximálně 100 000. Francie má stále 0. No, Francouzi už nechtějí bojovat. Britských jednotek. To je šílený. Ale jediný, kdo tady dokáže prorazit, jsou snad ty tanky. Takže jenom tanky zautočte. A Italové samozřejmě. Ty nesmí chybět. No, pojďme. Prorazíme dřív, než se jejich další jednotky zapojí do boje. Oni přijeli ještě další jednotky? To už není možný. Kolik toho jsem chtěl přitáhnout ještě? Chtěli se zapojit další jejich jednotky. Jediná šance je, že zastavíme jejich konvoje. Tak počkat. Jo dobrý, to je jenom ta jedna letadlovka. Už jsem si říkal, proč tady ty naše lodě prohrávají. S nikým vlastně v souboji. Jenom se opravujou a stejně prohrávají. Tak, teďka se naše lodě zapojí do boje. S tím, že se pokusí tady dělat průzkum a zároveň napadat i japonské lodě, pokud tady nějaký budou. Pozor. Tady nepřítel prorazil na jednom místě. Co mi vůbec nelíbí. Zaženeme je zase pryč, dokážeme to. Oni teďka nabrali nový síly. No snad jim to nepomůže. Nemělo by. Máme přeci cílu pořád na to, abychom s nima bojovali. Tak co tady, jak to vypadá? Jo, tady to vypadá tak, že ani naše tanky nedokážou prorazit přes tuhle hromadu jednotek, co tam je. Tady by to chtělo dobít tohle území a tím obklíčit jejich armádu. To by nám hodně pomohlo. Zvládneme to. Šance by tu byla, no, ale tady to musíme udržet, tady to nesmí padnout a musíme to udržet i tady. Jinak by nám to bylo k ničemu totiž.
No tak, no tak, no tak. No, nevím. Myslím si, že na to, jestli se nám je podaří obklíčit, se podíváme zase příště, protože dneska už jsme toho stihli docela dost, Vladivostok jsme dobili a naším příštím cílem bude osvobodit Koreu a možná se dostat blíž k Pekingu. Uvidíme, jestli se nám to podaří. Tady už to bude pro dnešek všechno z Hearts of Ironu 4. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo a že jste se u něj bavili, protože pokud ano, tak ho rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru neboli lajkem. Pokud byste mě chtěli podpořit a zároveň neprošvihnout žádný další video na tomhle kanále, tak dejte odběr, ale taky mě můžete podpořit tím, že tohleto video budete sdílet. Napište mi nějaký superový komentáře, klidně mi napište nějaký superový rady, protože jako vždycky si všechny vaše komentáře pročtu a pokud budete mít nějaké otázky, pokusím se vám na ně odpovědět. No ale hlavně se na vás budu těšit zase u nějakého dalšího videa. Takže zatím čau!